Tak je to takový příběh vlastně, kdy do extrémně bohatého finančníka vstoupí duch indiánského náčelníka a v podstatě mu změní kompletně život. Ve všech pilířích, na čem život vlastně stojí, jak se týče vztahu k rodině, vztahu k zaměstnání, k Bohu, k nějakým transcendentním věcem a co se týče vztahu hlavně jako k planetě. Je to firma, která dostane zakázku na velký projekt. Hlavní postava, kterou hraje Karel Roden, tak to je ten šéf té firmy a do něho vstoupí duše Indiána a najednou to vidí trošku jinýma očima. Ale z mého pohledu zase ten projekt ohrožuje, takže ho tak trochu chceme z toho vyšachovat. No. Ono, když člověk má v hlavě indiánský náčelníka, který na něj furt mluví, něco mu říká, mele takový blbosti, jako říká Jarda Dušek, jak to říkám za tu postavu teda, jo. Ze začátku je to otravný a hrozně obtěžující, takže to samozřejmě jako skýtá obrovský jako komediální možnosti, že jo. Mě vždy velmi obohacují ty ľudia, od kterých se dá učit, je to dobrá spolupráce, teraz jako ani nehovorím kvůli tomu, že teraz musím ospevovat. To je radost ich sledovat samozřejmě, ale... Máte to? Tak to my tu žijeme a je tu krásně, no. Ten scénář je rozhodně ten námět, nebo ten jako celek je taky to takový, myslím, že to nabízí, že by to mohlo dopadnout dobře, ale u každé komedie je takový velký otazník, jak se to natočí, jak to uchopíme, protože ta hranice mezi jako humorem a třeba trapností, nebo někdy jako mezi doslovností a mezi naznačením je tenká, takže teď je to vlastně takový vzájemný hledání a všichni si přejeme, aby to dobře dopadlo.